Já vás vítám u dalšího vlogu a záměrně jsem zapal kameru tady, protože dneska je po tak strašně dlouhé době tak nádherný den. Jasno, svítí slunce a na mě trošku doléhla právě ta temnota těch dnů a nedostatek slunce. Prostě je leden a leden a únor jsou prostě takový pitomí a zvířátka. Všichni spí a my bychom asi měli spát taky, ale úplně to nejde. A spousta lidí dneska skloňuje jedno a totéž slovo a to je omikron. Já jsem si říkala, že byť to naši rodinu už potkalo taky a naštěstí zatím dobrý, čím se nechci rouhat, protože člověk nikdy neví. A nemoci jsou zákeřní. Já bych se v těchto vlozích ráda spíš věnovala jiným věcem, byť je doba jaká je, tak nějak si myslím, že všichni byste radši sledovali něco zábavnějšího, pozitivnějšího, něco, co vás od toho všeho odpoutá. A já se teda odpoutat budu muset, protože dneska je pátek a vlastně zítra začnu dělat úpravy v knize Vlčice na základě nějaké dohody s redaktorem, který na knize se mnou spolupracuje. A nebude to zase jako něco na hodinu, chci si na to dát aspoň 3 týdny a chvilkama se nad tím aspoň zamýšlet, aby to stálo za to a potom můžeme pokračovat v redakci toho textu dál. A je zima teda, strašná zima, že by nastaly ty lední medvědy -1 nebo 2 stupně. Já to mám ráda takhle má vypadat zima. Ale říkala jsem se strašně, ale strašně těším na jaro. Tak jo, tak já si myslím, že tímto považuji tento vlog za zahájený. Co jsme si dali? Takový převýšení, mutu. No jo, byla jsi hodná holčička, byla jsi hodná holka. Pojď, byla jsi hodná, už nemám víc. Všechny tu krátka se sněma. Já jsem do toho povídání ještě chci vložit takovouhle vsuvku, pro mě důležitou. Já jsem původně měla i nápad jako udělat z toho samostatné video, ale vlastně nějak nechci. Já bych to chtěla zmínit takhle v těch běžných dnech, který žiju, protože to ke mně takhle přišlo. Souvisí to s tím, že jsem vlastně předevčírem zhlédla dokument o Karlu Gottovi. Pokud jste nezaznamenali, tak ho odvysílala Česká televize a určitě bude zhlédnout pořád v tom i-vysílání. A já teď nechci se bavit o tom dokumentu, o mistrově živu. A samozřejmě jsem se místy dojímala. A já bych tady ráda vyzvěla jiné jméno, než byl mistr Karel Gott, protože toho jsme znali všichni. Ale tam vlastně v tom dokumentu vystoupil jeden člověk, který vlastně zachránil mě život. A tím je pan profesor Marek Trněný. Bylo to pro mě složitý dívat se vlastně na to, když vlastně mistr se svou ženou sedí v místnosti, kam já taky docházím. Je to kancelář pana profesora, ve které pracuje a kam přijímají pacienty. A vlastně tam se pan Gott dozvěděl i ty zdrcující věci. Bylo to pro mě takový citlivý dostat se na místa, která já důvěrně znám přes tu kameru. Jakoby, a vědět, jako, co se tam děje, odehrává, jaký to tam je. Cítit prostě takovou tu atmosféru, takový to...
že tam vlastně nevidíte to světlo na konci tunelu třeba a nějak to ve mně odehrálo všechno, co se vlastně odehrálo v knize Deník Raka. A pozornější z vás si možná všimli, že já tam ve knize nikde nezmiňuji, kde vlastně mě léčili, kdo mě léčil, žádná vlastně jména, protože přece jenom Deník Raka je tak jako brutálně upřímná zpověď, kterou jsem psala v době, kdy se mi podařilo ještě zachytit tu autenticitu, to bolavý hrozně, ten šok a všechno prostě, co přichází s léčbou. Bylo to prostě nadřeň, pokud se to četli. A já jsem záměrně nechtěla zmiňovat nikoho, protože místy vlastně si tam stěžuju na zdravotní personál, což takhle prostě bylo. Já bych to tam nepsala, kdyby mi tehdy opravdu nikdo nezasadil takový šrám na duši jako tehdy na té ambulanci. Nicméně je tam nějaké pasáži zmíněno vlastně, že pan profesor Trněný, na jeho jméno, mě přijde zkontrolovat na první chemoterapii, což skutečně tak bylo. Já si pamatuju do dneška, když on nakráčel do té denní nemocnice a prostě přišel někdo. A mě to vlastně v ten moment hrozně uklidnilo. Já jsem ještě si vůbec nebyla jistá, jestli to je doopravdy, nějak jsem nebyla ještě ochotná přijmout to, že se to děje, protože to tělo prostě funguje v nějakým takovým omezeným režimu a máte najednou tunelový vidění, prostě jako, že se snažíte nastavit na to, že to musíte zvládnout, než přemýšlet na různýma věcma. To spíš přišlo všechno po léčbě. Ale on tam prostě nakráčel prostě profík. A já jsem jako měla pocit, že jsem v dobrých rukách a ten pocit mě neopustil od začátku léčby až do konce. Já jsem vlastně strašně ráda, že jsem měla obrovský štěstí, a že jsem se dostala kdy do rukou pana profesora Marka Trněného, který je přednostou vlastně hematologie ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze. Bylo to opravdu velký štěstí a jak zaznělo v tom dokumentu od úsmistra, že štěstí může být jen jeden den a ten byste neměli propást. Pokud jste ten dokument neviděli, tak moc doporučuji. Já jsem ráda vlastně, že jsem to tady mohla zmínit a chtěla jsem, protože si myslím, že lidé, kteří jsou opravdu takhle pracovití, jako je pan profesor Trněný, kteří zasvětili svůj život vědě a zachraňují lidské životy, byť to není vždycky stoprocentní, prostě někdy je to kruté, tak si myslím, že by si zasloužili prostě být vyzdviženi a zasloužil by si nějakou pozornost, protože tyto lidi, nebo konkrétně tento člověk, můj život neskutečně ovlivnil v tom pozitivním slova smyslu. A jsem vlastně ráda, že můžu být nadále v jeho péči, protože je to prostě člověk na pravém místě. Je úterý a moje poslední pracovní dny, nebo moje dny poslední jsou jakože what the hell. Já se znovu vracím k tomu, že dejte bacha na to, jak moc si přijete, aby se něco splnilo, protože mně se vlastně splnilo to, že se svíčkám jim daří, že se daří jako produktu, který vyrábím. A dopadlo to tak, že jsem o víkendu málem padla, protože se na mě nahrnulo tolik objednávek. To není možný. Co si řeknete, ježišmada, co je na tom vyrobit svíčku, nikomu to poslat, ale no není jenom o tom, tam je spousta takových drobných detailů, který musíte prostě vykomunikovat, musíte zařídit. A navíc, jak jsem zmínila, jedna zásilka, na která mi byla nejblíž, už neexistuje. A nejbližší je vlastně asi 1,3 km. S tím, že je to s převýšením 14 pater. Takže o to víc. A jinak teda trošku bojuju s tím počasím, že včera mi třeštěla hlavou, protože příšerně je pořád taková tma. Já si myslím, že v lednu a v únoru máme naprostý právo na to svíst na to počasí. Může za to leden, může za to únor. Ale já se snažím si vždycky nějak tu náladu zvednout a říct si právě, za chvilku bude jaro třeba, nebo nevím, nějakou motivaci si najít. A hrozně mi v tom pomáhá ten pohyb venku, chůze. Pejsek, že jo? Měl tak pes nikam. Byla, no kde jsi byla? No, au, teď mě kouzla. Tak, teď je nějakých 19.34 a od té doby, co jsem byla s pejskem venku, uběhlo několik hodin a já jsem ale úplně grogy. Já jsem nestihla dopovídat v tom lese ještě jednu věc, co se týká té bolesti hlavy. To je něco, čím já jakoby netrpím, ale teďko zase jsem úplně grogy, cítím to zase, jak mě všechno jako bolí, jsem strašně rozlámena a opět trošku jako cítím pobolívání hlavy tady někde jako zádu.
a to. A já jsem se včera zachránila před tou migrénou úplně skvělou věcí, budete mít ze mě radost. Prostě jsem si roztáhla karimatku a dala jsem si 10-15 minut jogy. Protáhla jsem se, prostě uvolnila krční páteř, protáhla jsem si záda a on to opravdu ustalo. Je fakt, že jsem si k tomu ještě jako dala 30-40 minut spánku a když jsem se probrala, jsem si říkala, jo, bude to dobrý, bude to dobrý. Takže prostě nádech a výdech a teď to půjdu zrealizovat ještě jedno, než půjdu znova s pejskem ven, protože fakt to přináší svý ovoce a můžu si za to de facto sama, jako může to být x faktorů, který zapříčím bolest hlavy a to, že se necítím úplně dvakrát, třikrát teďko, protože mám za sebou náročný den, co vám budu povídat, to kdybych měla natáčet, to si řekněte, ježišmarja, kolik toho dokážu zařídit a to jsem říkala, že nebudu multitasking, ale já jsem byla single tasking. A i tak jsem stihla být dvakrát na poště. Odeslat, vyzvednout. Jo, tak single tasking neznamená zase, že se bude člověk flákat, ale všechno jsem si to postupně odlifrovala. Vždycky se teda večer ještě, že když odpočím, řeknu, jako, že jsem dobrá, kolik jsem toho stihla zařídit. Ale mám toho jako plný brejle. Nicméně, teď jsem se snažila jako uklidnit, protože jsem byla taková jako poměštění do něco rychle chtěla. A to jedno, tak jsem si říkala jako klid. Nádech, výdech, hezky si to rozdechám, zacvičím si teď, udělám si to hezky a zapomenu už na celý den, protože všechno dobře dopadlo. Dneska se podařilo tolik věcí a já se potřebuji propracovat k tomu, že si opravdu jakoby sednu na ty očice. To je cíl a mám ještě jeden cíl a to zavolat paní, který jsem chodila na masáže. Ještě tak jako jsem to nějak vždycky trefám z nějaký ty lockdowny a dlouho jsem tam nebyla a ona má fakt jako fantasticky zázračné kouzelné prsty a dělala vždycky hodinovou masáž zad a mě to vždycky. A mě to vždy opravdu pomohlo a ta záda, jsem hrozně udavená, byly jako uvolněný, fakt 3 týdny mi vydrželo, než jsem jako zase cítila třeba, že by to bylo fajn znova jako do toho rádnout. A cítím úplně, jak mám trapézy stažený a ta bolest hlavy musí pramenit od nějaké téhle části těla, protože já se snažím předejít tomu, že ucítím bolest pod lopatkou, která je fakt nepříjemná a tam, když v tom jednom bodě mě začne bolet, tak vím, že už je 11:55, takže tomu chci předejít, takže konec povídání. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it.
time staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong. Need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Přišel před chvilkou, nebo jsem si přitáhla z Parcel Shopu v obrovský balík, protože jsem opět se posunula ve své výrobě produktů, co jsou přírodní svíčky. Ale já chci nejspíš zmínit, že já když něco dělám, tak mám milu ten pocit, když to dává smysl a je v tom třeba ještě nějaká přidaná hodnota. A proto, když už jsem se rozhodla vyrábět svíčky a našla jsem mě ty zákaznice, což je super. A taky ráda přicházím vždycky s nějakýma nárobkama, které prostě jsou využitelné i po dohoření svíčky. Vymejete a můžete to použít třeba jako vázu, nebo ráda oddávám do hrnku, nebo do jiných nádob, které prostě jsou v domácnosti velice prakticky využitelné a poslouží prostě na možná ještě dlouhou dobu. A tady váze je super a je poměrně vlastně velká. To bude velká svíčka, on se to nezdá. Nebo taky využívám vlastně nádoby od svíček, který jsem si koupila někde já a který jsem dopálila. A pokud ta nádoba není poškozená, vypadá jako nová, tak ji využiju, nabídnu dál pro ty třeba, co milují velké svíčky. A jelikož zákaznice jsou zvědavé a často poptávají různé věci, které třeba u mě nenašly. A jeden dotaz měl, zda vyrábím čajové svíčky. A odpověď zní, že ne, protože mně připadá ta hrozná piplačka udělat tady z toho aluminiového kalíšku. Co s tím pak uděláte, když to dohoří? Vyhodíte to. Mně to jako přijde jako takový práce, mnoho povyku pro nic prostě. A tak jsem prostě zabrousila na internetu a našla jsem tyhle ty super svíčky. Jsou skleněný a jsou určeně vlastně pro čajovou svíčku, že jo? Pic hot, tam vypadá to super, když se to zapálí večer, protože to dělá takový obrazce. A já jsem si říkala, odleju to do tohoto, protože když to dohoří, vymeje se to, tak máte co? Máte svícny a uděláte s tím mraky parády. Teď jsem se jako prezentovala, že mi to hrozně pálí, mám to pod kontrolou, akorát jsem opomněla jednu věc, co to objednat knoty do čajových svíček, takže stejně vlastně teď o víkendu nemůžu nic vyrábět, ať jsem chtěla. Ale asi to tak mělo být, protože já tento víkend už skutečně chci usednout nad úpravy těch vločice, mám tam pár poznámek, které jsem probrala s redaktorem a ono už to bude možná více týden, co jsme měli vlastně společný call. Jestli to nebude 14 dní do prkínka. No, čas prostě kvačí a já si myslím, že jsem slíbila, že se ozvu v druhé polovině února s tím, že už to mám hotový a vyznačený v textu, jak jsem to upravila a potom můžeme pokračovat dál. A nějak ten čas šíleně letí, vlastně únor začíná už příští týden, takže mě trošku teče do bod. I když nemám nějaký fixní termíny a že bych se z toho musela zvláznit, to ne, ale cítím nějakou jakoby, potřebu už s tím začít. A docela se na to těším, protože já jsem tak jako dlouho nepsala žádný jako solidní text nebo ani článek. My to myslím jako do nějakého časopisu, spíš tak jako přispívám sem tam k sobě na blog, něco jako vtipného, co se mi stane, protože mi se toho děje dost vtipného. Tak se na to fakt těším, že budu zase tvůrčí a budu soustředěná na to, co je potřeba a člověk se pak musí vybrat. Nelze jako u toho psaní dělat tisíc věcí najednou, jelikož já jsem řekla, že budu singletasking, tak prostě buď v sobotu nebo v neděli na to sednu nebo oba dny a vždycky nějakou tu část prostě zapracuju, přepracuju. Takže to zní jako plán.
Tak, všechno jde podle plánu, mám nějaký první úpravy za sebou, první část jsem si vytyčila na dopoledne. Mám se dobrý pocit a vůbec jsem se musela smát, jak jsem si odoperovala tu oční slepotu, která tam při tom psaní prostě občas je, a že jsem některé věci až jako vyškrtla. A trošku jsem to jako narovnala ten příběh, aby byl takový jednodušší. Kde seš? A tak jako mám z toho prostě dobrý pocit a teď jsme na procházce se psem, takové jako mírnější rozpílení. Udělám oběd a po obědě znovu makat. Tak, jsou 4 hodiny odpoledne a já mám ze všech úprav zatím dobrý pocit, protože ještě než jsem šla na nákup, tak jsem vlastně upravila v té kyni za asi to nejklíčovější, co bylo potřeba ještě trošku jako rozpracovat, to byl postřeh redaktora a mělo sakra pravdu, protože to by mohlo být něco, co by mohlo vyvolávat úplně zbytečně jako přehnané reakce potom na tu knihu. Ve smyslu tom, že by to spousta jako těch žen nemusela pochopit úplně správně a šířilo by se to jako dogma okolo té knihy, že to nebylo moc dobře zpracovaný. Tak teď mluvím trošku asi hodně jako obecně, ale co jsem se ještě říkala, když jsem dopsala v té úpravy, tak jsem mi hlavou proběhla myšlenka, jo, to jsem vyjádřila docela hezky, to se mi líbí, jak je to napsané. A to je vždycky jako vlastně hrozně nebezpečný, když se vám začne líbit třeba to, jak mluvíte, jak se vyjadřujete, to, že když něco napíšete, řeknete, to je super napsaný, tak to je vždycky pěkný průšek. Jsem si myslím, protože to znamená, že se jako zamilováváte. A pozor, neplést si to ze sebe lásku, to je úplně něco jiného. Protože takový ty lidi zamilovaný do sebe pak mají jako rádi všechno, co to a zní jim to dobře a myslí si, že to je dobře. A pak právě se objeví někdo jako redaktora přesvědčila o tom, že to třeba nemusí úplně znít tak dobře. Opravdu by to někdo takhle řekl, jako že člověk to napsal v takový jako trošku jako zní to hrozně, si to přiznám, a takový jako narcistním nějakým bludu a prostě se to může stát, ale já si to uvědomila, hrozně jsem se nad tím pobavila, že to prostě není dobrý jako obdivovat sám sebe, ne teda přehnaně. To je potřeba si prostě v tom tvůrčím procesu asi hlídat a já jsem fakt vždycky ráda za jakoukoliv kritiku konstruktivní teda. Jako, i když možná zpočátku má člověk takový jako záchvěv a říká si, Ježišmarja, je to špatně, nebo máte takový divný pocit z toho, ale pak, když se uvolníte, tak vám dojde, že ty veškeré poznámky, nikoho to vidí prostě neskresleně, kdo je objektivní, a tak to jsou strašně důležité jako věci, které je potřeba opravdu si jim otevřít a zamyslet se nad tím. Já jsem zjistila, když jsem procházela tu knihu, že tam je spoustu věcí, které už byly psány prostě v momentě, kdy jsem byla slepá a nevěděla jsem to. A tak jsem dneska pár věcí přeformulovávala, třeba jsem zkracovala věty, zjednodušovala, přišlo mi to najednou úplně, že bych to prostě vyjádřila jinak. Já vím, že od té doby, co jsem tu knihu napsala, uplynulo prakticky 2 roky. A je to znát, ale některé věci jsem prostě zjednodušila, některé jsem úplně vypustila, najednou mi tam přišly zbyteční. Byla i část, kterou jsem se rozhodla totálně vypustit. Prostě proč ne? No a to je takový, já jdu fakt jako někdy z extrému do extrému, když jsem tvůrčí, že jako jsem se přistihla, že se mi líbí věta, kterou jsem napsala. A na druhé straně, když jsem byla dneska za psem, se mi hlavou honily myšlenky. Ohledně těch svíček, že jsem nakoupila fakt jako hodně jako nádob. A teď jsem si říkala, co když to neprodám, co když o to nebude zájem. Vůbec jsem si říkala, teď mi to tady zůstane a ono už to nepůjde dál a už možná ten největší zájem už opadl a tak. A úplně mě jako navštívily pochybnosti a najednou prostě se někdo ozval a hned si zarezervoval třeba 10 kusů další a to. A jsem si říkala, tak ono to asi půjde. Na druhé straně minulý víkend se na mě vrhlo tolik objednávek, já jsem z toho byla úplně přepadla a fakt jsem nestíhala. A když potom ten zájem jako není takovej jako i hned,
tak člověk má hned to, tak si to všechno potřebuje u sebe srovnat a říct si, jo, teď jsem to přesně takhle tento víkend chtěla. Chtěla jsem, aby nebylo přízem se usvíčit. A vlastně jsem to vymyslela tak, že tento víkend mohou dělat moje zákaznice před rezervace. Co se děje, takže já si to hezky jako zapíšu a můžu se tomu věnovat další víkend, když vlastně nebudu psát. Ale i tak prostě jsem měla nějaké pochybnosti a pocit, že něco není správně, přitom jsem to přesně takhle chtěla, tak já už nevím. Možná je to tím, že čtu ty Lučice a jsem do toho ponořená, protože to je taky psychologický a chovám se trošku jako ta hlavní postava v určitém tom věku, že má pořád se jí něco hodně v kebuli. To trošku psycho. Ale jo, jak se říká, so far so good. Mám takový velký úkol od syna udělat slaný karamel, nebo popcorn ve slaném karamelu. Já dneska dělám všechno, už jsem byla všude, dělám všechno. Takže tím se ještě odpoutám, dám si malinkou pauzu a pak se ještě zase ke knize vrátím. A tak já se tady žiju. Poslední pracovní dny, nebo mé dny poslední jsou jakože potéhle. Několik hodin a já jsem ale úplně. A já teda trošku bojuju s tím počasím. Mám toho jako plný drejle, ta záda. Jsem hrozně udavená. To je jako uvolněné pobolívání hlavy tady někde jako zádu. Já se mi daří chodit na průměrně. Ta záda. Já jsem byla všude, dělám všechno. Ta záda. A nějak ten čas šíleně letí. Vlastně únor začíná už příští týden, takže mě trošku teče do bod. Tak to vidíte. Zvláštní je, že na mě dneska na Facebooku vyjela vzpomínka před 10 lety, že jsem měla úraz, který se mi stal na chodníku. Šla jsem do práce a pod sněhem byl schovaný led. A já jsem tak jako nešťastně upadla a přešlápla si nohu. Strašně to bolelo. A byla jsem několik týdnů oberlí. Tak mám výročí, no, po 10 letech. Jsem ráda, že jsem se třeba dneska mohla nalíčit a se tím se najednou už jakoby hned zdravá, jenom tím, že jsem toho byla schopná, protože jsem během těch pár dní, co mi bylo fakt zle, jsem vůbec jako neměla šanci ani přemýšlet. Měla jsem pocit, že jsem úplně umřel zevnitř, jestli mi jako rozumíte, že prostě neměla jsem vůbec myšlenky na nic, náladu na nic. A dneska už mám zase jakoby nápady třeba na nějaké tvoření a mám chuť to dělat, takže to je znamení, že se uzdravuju, protože já jsem fakt měla několik dní úplného temna. Já jsem za každý pokrok vlastně hrozně moc vděčná. Přátelé, povstala jsem z popela. Už se mi daří docela obstojně chodit po bytě, jsem byla s pejskem venku, všechno dopadlo dobře, musím teda hodně opatrně. A abych si byla jistá, že všechno v pořádku, po těch náročných dnech, tak jsem se objednala na fyzioterapii. Paní doktorce příští týden v pátek jdu, takže celý bych to ráda uzavřela v rukou odborníka raději, protože nebyla dobrá zkušenost. Došlo mi, že v té bederní části mých zad mám nějaký problém, že mám trvale přetížený a stuhlý a
už docela nechce, aby to vyvrcholilo až takhle, takže se poradím, co s tím a jestli dostanu nějaký fyzioterapie, nevím, ale podstupím cokoliv, asi takhle vám to řeknu. Abych to zkrátila, já jsem si od začátku roku vyžerala hodně věcí a myslím, že i z úroky. Trošku jsem to nečekala, protože jsem si myslela, že jako to pojede trošku v jiným, v jiný tónině, ale dobře. Ono je to tak, že člověk má pocit, že jakože nikam směřuje a pak je ten, že jste pořád tam, kde jste, že jo? A i když nikam směřujete, máte spoustu plánů, snů a vizí a manifestujete si, jak to bude a chcete jako pro sebe to nejlepší, tak to neznamená, že na vás nikdy nečeká více jak 5 kg sraček. No. Na druhé straně, abych si z toho vzala aspoň něco dobré, tak jsem si hodně odpočinula a teď se trošku chci dostat zase do formy, takže pomaloučku opatrně chodit, trošku se rozhýbat. A to hrozně jako krásný, být po několika dnech venku na čerstvém vzduchu a jako jen si tak jít. Pojďme obrátit list. A já jsem včera dostala chuť psát. A tak jsem si řekla, tak toho využiju, protože co, tak bylo 8:30 večer. Řekla jsem si, tak do 10:00 tomu dám čas, za hodinu a půl si dá udělat hodně práce. A fakt se tak stalo. Já jsem bavíme se o úpravách knihy Vlčice, já jsem si ty úpravy rozdělala na takové 4 části, z toho vlastně tohle byla třetí část. A upravila jsem poměrně významnou pasáž. A myslím si, že se mi moc povedla. A byla jsem taková, jako jak jsem taková odpočatá, tak moje hlava prostě vymýšlela a docela i jako jazykově se mi to dařilo dávat dohromady poměrně slušně. Tak jsem z toho měla dobrý pocit a šla jsem s tím dobrým pocitem spát, ale nakonec jsem usla v 1 ráno, protože já nevím, jestli jsem tak odpočatá. Ale teď vlastně už mi zbývá, díky tomu jsem byla pracovitá a výkonná, když jsem to nečekala, že to ještě tenhle týden zvládnu. Tak vlastně čeká čtvrtá část, kterou jsem se nechala nakonec, protože ona je jakoby svým způsobem nejzábavnější, ale je vlastně jakoby bude nejsložitější, protože budu muset vymyslet něco vtipného. A to je takový, vymyslet něco vtipného. Tak mě napadlo, jako vymyslet třeba nějaký trapasy, co se můžou ty hlavní hrdince stát, protože já nebudu vymýšlet vtipy, že jo, a něco takového, co to trošku tak jako uvolní a prostě tam pošlu trošku nějaký sebe. A řekla jsem si, že by to té knize určitě neuškodilo, pokud by tam bylo na chvilku takové jako rozvolnění, ale to si myslím, že bude fakt nejnáročnější. Abych to třeba jako vložila na správné místo, to znamená, že si knihu budu muset úplně celou přečíst, což je teda ta závěrečná fáze toho prvního kola úprav, té editace. A až tohle všechno udělám, co si myslím, že zvládnu do týdne, tak to pošlu opět redaktorovi a můžeme se vrhnout potom na druhé kolo a půjdeme už vlastně kapitolu po kapitole. Tak jo, tak já jsem ráda, jsem totiž, víte co, jak jsem padla za vlast, tak jsem měla pocit, pocit, on se všechno zastavilo a já jsem nevěděla, jak to bude dlouho trvat. Nicméně jsem zpátky jako na trati, když zdaleka nejsem v tretrách a v plné síle, ale hlavou pracovat můžu. Takže to je absolutně fajn, z toho mám radost. Já mám za sebou takový svůj malý maraton, tím je 1,4 km, což je po těch dnech upoutená k posteli fakt jako výkon. A třeba jsem jít do zásilkovny, kde už mi hořelo to, že mi zásilku vrátí. Zvládla jsem to, ještě nejsem doma, ještě nemám vyhráno, ale myslím, že to dám. Další den, další pokrok. Tímto vyhlašuji únor. Losing time, I'm fading fast.